Hodnocení není příliš obtížné. Myslím si, že máme stejně bodu s devátým Táborskem. 20 po podzimu. Mohlo jich být víc samozřejmě. Byli bychom spokojenější, ale k tomu se určitě ještě dostaneme v hodnocení. Ale také na to zase, že když si vemu některé naše účinkování v minulých ročnících té druhé ligy, tak to asi není špatný, ale každopádně nás čeká určitě těžký jaro, protože se ukázalo na podzim, že ty zápasy byly velice těžké. A ta druhá liga, bych řekl, že dneska k tomu, že byla vždycky velice kvalitní soutěži po fyzické, taktické stránce, a takové, jako že to byla taková dospělá soutěž ze vším všudy, tak dneska k tomu bych řekl, že po těch zkušenostech z podzimu přímo z hřiště, které jsou jiné vždycky, než když to sleduje občas jenom člověk nebo pohárech, tak myslím si, že se k tomu přidala velká fotbalovost. Objevilo se v mužstvech spousta hráčů prostě ze zahraničí, ať už jsou to ti Černoši ve Vyškově, nebo další hráči, třeba Ukrajinci různí a podobně. A ta soutěž se i fotbalově velice zkvalitnila a důkazem toho jsou podle mého názoru výsledky v pohárech těchto mužstev. Nemyslím třeba jenom to, že třeba Baník Ostrava měl problémy v Kroměříži, třeba kde byl rozbahněný terén, jo, a mužstvo bylo kvalitní sice kroměřížský, ale bylo to z části terénem, možná prostřídáním, ale i třeba vyřazení některých celků, třeba Vyškov, jak si poradil, myslím, s Teplicemi. Jo, takže a další mužstva ukázali svou kvalitu i v těch pohárech, že ta kvalita té druhé ligy si myslím, že šla nahoru. Tak jsem si to v podstatě rozdělil do tří části. Ta první část dopadla na očekávání, tam jsme měli 13 bodů po 5 zápasech s těžkými soupeři, porážka Karviné, porážka Opavy, výhra ze Spartou B. Byly to v Prostějově, byly to těžké zápasy. A to bylo v první části, kdy se nám extrémně dařilo a jeli jsme do Líšně. Tu druhou část jsme zahájili v Líšni, kde jsme v podstatě hráli o čelo tabulky. No jenomže tam se ukázalo to, že jsme dostali první gól z breaku, kdy ta Líšeň už s náma hrála zataženě. V podstatě nás nechala hrát. My jsme trošku, bych řekl, že ti mladí hráči jsme trošku byli já v takovém optimismu, protože skutečně Líšeň bránila, hrála ze zadu z bloku a nechala nás hrát. Jenomže pak přišel break, udělali jsme chybu, dostali jsme gól. Další gól ze standardní situace, jak už to bývá. Jo, tam jsme měli problémy, nebo máme, to je jasný, jako mladý mužstvo. A pak už jsme útočili jak blázni, ale nicméně dostali jsme čtyřku. A to byl první takový kopanec, kdy přišlo takové schlazení a v té druhé části, v těch 5 utkáních, jsme získali jenom 2 remízy po 2 bodech vlastně. Jsme brali teda jenom 2 body. A to bylo málo a tam vidím ten problém. A ve třetí části potom jsme porazili Slávii a remizovali jsme doma se silným Vyškovem. Potom jsme remizovali v Chludimi, kdy zase tam přišla porážka taková hloupá po té Slávii s Vlašimi, kdy herně to bylo dobrý. Ale jednak jsme udělali první gól, jsme dostali po velké chybě, druhý gól jsme dostali podle mého názoru po takové semaforu, tam byla čistá ruka, přestali jsme hrát neskušeně, dorazili to do brány, rozhodčí to uznal, jo, prohrávali jsme 0-2 a hned v zápětí po nákopu soupeře si náš stoper dal vlastní gól, sice hezký do šibenice, ale vlastní. A už to byl ten zápas skutečně blb, kdy jsme prohráli úplně zbytečně. A to nás, myslím, taky poznamenalo. Byly tam potom dobrý zápasy v té poslední části, kdy jsme právě s tím Vyškovem třeba i herně to bylo velmi dobrý. V Chrudimi naopak po té Vlašimi, tam bych řekl, že jsme hráli čistě defenzivně. O tom našem vystupování hodně hovoří jedna věc, a to je to, že doma jsme byli v té tabulce. V domácí utkání na 5. místě a venku na 14. Jo, a tam se ukazuje prostě ta slabá odolnost psychická těch hráčů, kdy ti kluci, jakmile tam vznikne tlak od soupeře, od rozhodčího, od diváku soupeře, jo, to cizí nepřátelské prostředí, tak to na ně velice, velice špatně působí a často tomu podléhají. Samozřejmě, má to velkou cenu pro ně, protože se obouchají, spousta hráčů nemá ani moc startu ve třetí lize, spousta hráčů ve druhé lize nestartovalo vůbec.
A musím říct, že tady ty věci, které jsem říkal, jsou některé čísla, ty jsou objektivní, ale pak je objektivní hodnocení jedna věc, když se podíváme, že skutečně hrajeme po každé téměř v jiné sestavě, kdy za začátku v tom rozjezdu, kdy jsme měli stabilizovanou sestavu, tak někteří hráči se dostali do formy a potvrzovali to v A týmu, kdy třeba trefil, začal chytat stabilně za Ačko, začal tam hrát stabilně Spáčil, začal tam hrát stabilně Slámal, levý obránce, jo, a ostatní dostávali pomalu příležitosti Matoušek, Šíp a podobně. Takže už to bylo docela rozházené a to si myslím, že samozřejmě je ta i objektivní příčina toho, že to mužstvo už nebylo, jak bych řekl, nebylo tak kompaktní, tak jak v tom začátku. To je jedna věc. Další věc, my jsme měli problémy celý ten podzim ve středu zálohy právě po odchodu Spáčila, kdy v podstatě koušel jsem tam potom Slaměnu, který se rozehrál velmi dobře, ale zranil se a posledních 7 zápasů vůbec nemohl hrát. Náš lídr ze třetí ligy, Štěpán Langer, který by nám určitě strašně pomohl, tak v podstatě byl na přípravě záčkem, přišel až myslím do toho zápasu s Třincem, kdy hrál 30 minut, pak odehrál 2-3 zápasy v takové formě, kdy nemohl mu nikdo nic vyčítat, protože tam byl výpadek a znovu onemocněl. A ten závěr dohrával vlastně na sílu, bych řekl tak, jako, že bylo to zase po pauze. A my jsme v tom prostředku prostě neměli hráče už silnějšího. Michal je pro nás, nebo pro mě jako pro trenéra obrovsky důležitý. Já někdy si z toho dělám legraci v tom, že říkám, že to je můj druhý asistent. On tak skutečně je moje prodloužená ruka v kabině, jak se říká. Má velmi dobrý vliv na ty hráče, říkají mu dětku, někdy ze srandy, jo, protože samozřejmě má svoje roky podle nich, je možná dvakrát starší než někteří hráči, kteří tam nastoupili. A je určitě velkou oporou, ale můžu říct, že to není jenom opora taková v kabině, že by mi dělal pořád v kabině a byl takový mluvčím kabiny. To k tomu samozřejmě patří a je to velice důležitý, ale myslím si, že mi hlavně pomohli na tom hřišti. Že po sportovní stránce ukázal velkou kvalitu a dokonce jsem ho jednou i dal potom na levýho obránce, kde si určitě svoje odehrál. Je možný prostě, co se týče takového klidu, který dodává těm hráčům a nejvíc těch hráčů si myslím, podle mého názoru, kteří vedle něho vyrostli, byl Bednár jako stoper, který ukazuje velkou kvalitu a já ho znám z předchozího působení, kdy před rokem v podstatě byl náhradník a po zranění Davida dostal tu příležitost a odehrál ten podzim tak, že už v podstatě i ho zkoušel A tým teď v těch posledních utkáních. A ten z toho velice těžil, protože vedle zkušeného stopera se tady tomu mladému klukovi hraje velmi dobře. Pro nás je cíl samozřejmě pořád, co se týče toho sportovního cíle, toho mužstva v té soutěži samotného, tak je to určitě udržení se ve druhé lize, což nebude lehký vůbec, protože ta tabulka je hodně napráskaná a je nabitá, jo, jsou tam malé rozdíly, ale to je, myslím si, že to provází každou soutěž v tříbodovým systému, kdy skutečně vyhrajete 3x a hrajete o špici nebo o poháry v lize, a nebo prohrajete 3x a už pomalu myslíte, máte záchranářské starosti, takže tam si myslím, že to je jednoznačně v tom, že to potřebujeme udržet po sportovní stránce. Po té stránce výchovné, která u nás je preferovaná jako u Bčka, protože, jak říkám, je to velice náročný, protože hrajeme po každé jiné sestavě, míchá se to různě. Jsou tam hráči, kteří se tam jdou rozehrát třeba, jo? A my po těch hráčích nemůžeme chtít absolutně nejkvalitnější výkonnost, když ten hráč půl roku třeba nehrál. Jo? Takže po té stránce budeme pokračovat v tom, že pro nás určitě, i když je to oslabení, že třeba tam, jak jsem jmenoval ty hráče, kteří se rozehráli u nás a pak nastupovali za Ačko, tak určitě pro nás je to oslabení, ale v podstatě je to ten cíl, který máme. To znamená, cíl pro ty kluky, a pořád jim to zdůrazňujem, i s tím Michalem třeba, je prostě dostat je do zápasu tady na Andrově stadioně za A tým a tím v podstatě doplnit celou tu plejádu našich odchovanců, kterýma se právě ta Sigma prezentuje a myslím si, že to je výsledek nás všech.